Být či nebýt? Ptá se Shakespeareův hrdina v jednom z nejslavnějších světových dramat. A právě teď si tuto otázku klade dánský princ na jevišti nové scény plzeňského divadla Josefa Kajetána Tyla. Premiéru tam má opera Hamlet. This piece has everything, yeah. Passion, grief, happiness and revenge. Režisér Martin Otava vsadil na minimalismus. When you have nothing on stage as a actor, you are more forced to fill everything with your expression, with your feelings. And actually I like that. Tomáš Weinhappl se v Plzni k Hamletovi vrací. Před dvěma lety ho nastudoval v ostravském Národním divadle Moravskoslezském. Za svůj výkon získalo loni Thálii. Pilsen has a very special big stage with I think everything is possible. I think everything possible is here possible and I'm enjoying it very much. Režijní koncepce je vztah rodiče-děti.